Tak pojďme upřít své pohledy na trať. Podívejte se opět velmi srnatě k těm svodidům. Ale ten midpoint netrfil. Velmi statečně. Co další midpoint? Tak to bylo hodně daleko. Hodně daleko. Michale, pojď do toho pořádně. Robin Přehozu, teď jsme viděli. Michal musel použít ručí vezmu, aby rozhodil vůz do další zatáčky. No, dovolím si říct, aby Michal mi uvedl 170 koní, ale to už nebudou žádní arabští hřebci.